Víte, že pošta, která ruší stovky poboček, zároveň nakupuje nábytek za desítky milionů korun? A to od firmy, jejíž vlastník sídlí v Karibiku. Víte, že ministr vnitra Rakušan konzultuje reformu pošty se starostkou ze STAN, která se chlubí tím, že na poštu vůbec nechodí? A víte, že ztrátová pošta sponzoruje houslistu, fotografa, pěvkyni i festival Colors of Ostrava? Pojďme na to. Tento týden se opět bude v Poslanecké sněmovně jednat o České poště. Zrušení 300 poboček minulý týden schválila vláda. Název schůze, kterou svolala místopředsedkyně sněmovny Kovářová ze STANu, zní Selhání a neschopnost Víta Rakušana ve funkci ministra vnitra, tedy jejího stranického šéfa. Proti rušení 300 pošt protestují radnice, veřejnost i opoziční poslanci. Z dostupných informací vyplývá, že pošta hodlá propustit stovky doručovatelů a dopis vám tak dojde nikoli za dva, ale za tři dny. Pošta má propustit celkem 1600 zaměstnanců, z toho 900 zrušených poboček. Ale to není všechno. Pošta má také zdražit některé své služby, například listovní zásilky. Co a o kolik konkrétně zatím ředitel pošty nezdělil. Vicepremiér Rakušan také vymyslel, že penze na poště se budou vyplácet v budoucnu už jen starodůchodcům. A víte proč? Cituji. Bezpečnostní rizika jsou zjevná. Senior s vyšší hotovostí u sebe se může stát terčem útoku. Neboli takzvaní novodůchodci, kteří odcházejí do penze teď, důchod už na poště nedostanou, protože to není bezpečné. Ale seniori, starodůchodci, kteří nejsou v takové kondici jako novodůchodci, těm se bude penze na poště vyplácet dál. Pro ty to bezpečné je. Neotřesitelná logika Víta Rakušana. Poněkud z ní ovšem vypadl i fakt, že řadě tzv. Starodůchodců nosí poštovní doručovatelé důchod domů. A to se ministr Rakušan chlubí, že reformu pošty konzultuje se starosty v terénu. Jednu takovou konzultaci jsme si poslechli a nestačili jsme se divit. Pan ministr Rakušan, předseda STAN, konzultoval reformu pošty se starostkou ze STANu. Ta ovšem pozor, na poštu nechodí, protože na to má lidi. Poslechněte si. Jak jste spokojená s Českou poštou? Dobrý den, já vás také zdravím, pane ministře. Jak jsem spokojená s Českou poštou? Nechodím tam, přiznám se, nepotřebuju, co by starostka, tady mám referentky, takže se starají o poštu. Tolik starostka za STAN z obce v Moravskoslezském kraji. Jde o oficiální video hnutí STAN, které vicepremiér a ministr vnitra promuje na svých sociálních sítích. Podle premiéra Fialy, jehož vláda je u moci už téměř půl druhého roku, ovšem za všechno může vláda předchozí, která zanechala Českou poštu ve špatném stavu. A pokud jeho vláda něco neudělá, pošta zkrachuje. V té současné podobě, bez té transformace, je Česká pošta neudržitelná a řítí se ke krachu. Ministr vnitra Rakušan, který za poštu zodpovídá, prohlásil, že je to pro poštu záchranná brzda. Zajímalo nás tedy, jak se na poště brzdí. A nestačili jsme se divit. Před časem jsme vás informovali, co všechno se pod premiérem Fialou a vicepremiérem Rakušanem na České poště děje. Dnes v analýze pokračujeme. A neuvěříte, zač pošta, která pod vedením této vlády chce zavřít stovky poboček a vyhodit 1600 zaměstnanců, utrácí naše peníze. Pojďme na to. Ministr Rakušan nezveřejnil, podle jakých kritérií se vybíraly pobočky ke zrušení. V současné době probíhají jednání, kdy se má takzvaně měnit kus za kus. Které pobočky se tedy nakonec skutečně zruší, se vlastně neví. Víte, co ale pošta pod vedením Rakušana věděla už v loňském roce zcela jistě? Že bude potřebovat kancelářský nábytek, a to jak obyčejný, tak designový. A za celých 51 milionů korun. Rakušanova pošta v loňském roce uzavřela dvě smlouvy o dodávce nábytku se společností spjatou s předsedou Českého olympijského výboru Jiřím Kejvalem. Její vlastnická struktura prochází Holandskem a končí na ostrově Curaçao v Karibiku. O veřejné zakázky na poštovní nábytek za desítky milionů korun se přitom ucházelo více firem. Neměli ale šanci. Česká pošta například trvala na dekoru jabloň, který nesměl být nahrazen dekorem třešeň. To vše v době, kdy se údajně měla chystat transformace ztrátového podniku.
Ovšem, kdy se ještě vůbec nevědělo, kolik poboček, kde a podle jakého klíče se bude rušit. Ale nábytek z firmy s vlastníky zaparkovanými na Kirasu nakupuje pošta každý měsíc za 100 tisíce. Politika Rakušanova vládnutí je jasná. Přece musíme vybavit krachující poštu novým designovým nábytkem, když zároveň rušíme 300 poboček. To je opět logické, že? Před časem jsme vám ukázali, jak Česká pošta pod Vítem Rakušanem vyhazuje peníze. Informovali jsme například o 1 000 000 korun na podporu mimo jiné hovínkové dílny od kolínské firmy Kefír. Připomínáme, že Rakušan loni v březnu vyměnil na poště dozorčí radu a dosadil do ní například svého bývalého poslaneckého asistenta nebo bratra přítele po boku prezidenta Pavla lobbysty Petra Koláře. Ovšem, miliony z České pošty na nejrůznější adresy tečou dál. Nástrojem pro utrácení peněz daňových poplatníků jsou tolik oblíbené smlouvy o reklamě a propagaci. Namátkou z nich vybíráme. Přes 4 miliony dostala soukromá Česká atletika SRO. 500 000 jsme přispěli na Colors of Ostrava. 150 tisíc Česká pošta poslala pěvkyni Andreje Kalivodové a 300 tisíc agentuře houslisty Sportsla. Zkrátka nepřišel ani fotograf Jadran Šetlík. Jeho studiu v uplynulém roce poslala Česká pošta celkem 300 tisíc. A jestli pak víte, jakou fotografií se umělec na svém webu chlubí? Je to umělecké stvárnění generálního ředitele České pošty. Smlouvy jsou zcela transparentně, demokraticky a pětikoaličně začerněné. Česká pošta také uzavírá řadu smluv, u kterých se vůbec občan nemá šanci dozvědět, s kým a na jakou částku jsou uzavřeny. Smluv skrytých pod obchodním tajemstvím s neuvedením sumy uzavírá pošta stovky. Připomínáme, že deficit státního rozpočtu je nejhorší v historii naší země. A připomínáme, že vláda, která takto rozhazuje naše peníze, snižuje valorizaci penzí a hovoří o zdražení léků, vodného, stočného, tepla a dalších služeb. A ministr Rakušan konzultuje situaci České pošty se starostkou ze svého hnutí STAN, která rozjásaně sděluje, že ona na poštu nechodí, protože tam chodí její referentky. Ukazuje se, že nejhorší vládní kombinace je neschopnost kombinovaná s nekonečnou drzostí.